Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. V tomhle videu bych chtěla jenom říct, dejte odběr na kanál Dominik Marek. Jo, já si myslím, že je to jakože borec reálně, prostě si myslím, že je dobrý. A chtěl bych, abyste ho podpořili v tvorbě, protože nemá vůbec špatné videa. Tohle jsem nechtěl. Tak. On nemá vůbec špatné videa. Asi nejvíc doporučuji jeho video Já Brookhaven od 1 do 11, protože je to zajímavý. Ale fakt mu dejte odběr, je to si myslím, že borec a fakt je super. Mohli bychom se kouknout na pár shortů, které asi spíš ne, protože ty shorty nejsou tak propracované jako ty videa, jo. Tady třeba vám dám menší spoiler, třeba je to o tom třeba, že něco ztratí v tom Já Brookhaven a chce to prostě získat zpátky, jo. Neřeknu přesně co, ale to je právě, že to musíte to kouknout od prvního dílu. A jaké je vlastně nejstarší video? Jo, takže už na tom začátku si myslím, že byl dobrý, jako. Tady, hele, máte třeba tady Brookhaven díl 3. Jo, prostě dejte mu odběr. Ještě jednou Dominik Marek a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.